Takže dobrý den, mé jméno je Tomáš Škrna. A já jsem Klára Staňková. Bohužel druhá polovina našeho týmu onemocněla, takže zde s náma nemůžou být. Je nám to velice líto. Pan Malý se s námi podělil o vzpomínky ze svého dětství a přiblížil nám životy syna člověka, který byl neprávem odsouzen. Velmi živě s námi sdělil své pocity, které ho provázely během těchto chvil. Společně s námi vzpomínal na zatčení svého otce a jeho návštěvu ve vězení. Strýc pana Malého žil ve Žlevech u Čáslavy, kde byl roku 1950 společně s jeho otcem a několika dalšími lidmi odsouzen za vraždu komunistického kandidáta na vedoucí postavení ve straně. Všichni však byli nevinní a proces byl vykonstruovaný. Otec pana Malého byl odsouzen na rok a půl. A Malý Přemysl ho zde i navštívil. Svěřil se nám s tím, jak bylo obtížné pro něj vystudovat, i přes jeho výborné výsledky po celou dobu studia, které vyústily v pozvání na Pražský hrad mezi nejlepší absolventy své doby. A také, jak mu ke studiu na vysoké škole pomohl tehdejší ministr školství. No ale pak jsme tam nejenom koukali, že tam byl Louček kolem ministra školství pana Císaře. Teď se hlásím na vysokou školu a oni mě nechtějí pustit a že prostě mě nemůžou postrádat. A on mě takhle zavolal a dal mi vizitku. To napište mi stížnost, já si to budu pamatovat, kouhle věc. A druhý den mu bylo řečeno, že... A my jsme se rozhodli, že by to byla přece jenom škoda, abyste nešel studovat. Na závěr bychom rádi poděkovali naší paní učitelce Dagmaru Jaskové, díky níž jsme se mohli tohoto projektu účastnit. Paní koordinátorce Aně Kuchařové, která nám vždy pomáhala při mnoha z našich velkých problémů, které jsme měli a že jich bylo dost. A hlavně panu Malému, díky němuž by celý náš výstup nebyl možný. Děkujeme za pozornost.